Vážení milí posluchači, vítám vás u mého dalšího rádia písničky. Takže byl jeden, jeden kluk, hej, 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 který chodil do hospody, hej, hej, mě rád sešně hospody, hej, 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 chodil ven, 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 chodil hlasat, hej, každý den, hej, hej, dal si dvě piva, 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 hej, dal si dvě piva, hej, hej, dal si dvě piva, pivečka si dal, hej, prostě si dal piva, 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 hej, hej, piva. Hej, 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 piva, piva si dal, hej, piva, piva, piva. Máma mu řekla, proč tak hodně piješ, hej, hej, proč tak hodně piješ, hej, proč tak hodně pil, ale chlapeček mu nechtěl jí říct, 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 proč tak hodně pije, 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 pije. Proč tak hodně piješ, chlapečku, hej, hej, proč tak hodně piješ, hej, hej, hej. A chlapeček odpovídá, no už jsem na tom tak závislý, že u to ani není pravda, hej, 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 tak. Maminka mu řekla, tak už nepij, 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 prosím tě, můžu tě o to poprosit? A chlapeček odpověděl, ano, ano, můžeš mě o to požádat ti, ej. Tak já už teda pít nikdy nebudu, nikdy nebudu. Zprávičky, příští týden se uzavírají všechny kulturní akce. Pořád nesledujte ty zprávy, zprávy, je tam furt to samé, koronavirus, koronavirus, hej, hej, hej. Je to tam furt dokola, hej, hej, už mě to fakt leze na nervy, hej, hej. Já vím, že je to tragické, ale furt se tím zaobírat, hej, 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 není nutno, hej, hej. Koronavirus je furt tady s náma, ale co už s tím naděláš, hej, hej. Média to strašně, strašně dělaj z toho bubinu, hej, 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 dělaj z toho strašnou bubinu. Ej, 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 takže nekoukejte furt na zprávy, jinak vám z toho hrábne, hej, hej, hej. Hrábne vám z toho tak, že se z toho všichni zblázníte, hej, hej. Takže nekoukejte na zprávy, hej, hej, hej. Přestaňte koukat na zprávy, ej, ej, přestaňte fakt koukat na zprávy. Ej, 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 přestaňte koukat na zprávy, ej, ej, přestaňte koukat na zprávy, ej, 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 přestaňte koukat na zprávy a běžte radši něco dělat, něco užitečného, hej, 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 hej. Počasí převážně oblačno. Hej, hej, takže byl jeden handicapovaný člověk, hej, hej, byl prostě handicapovaný, hej, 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 hej. Lidi se na něho dívali, jak na debila, hej, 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 hej. A ten handicapovaný řekl, hej, proč tak na mě všichni koukáte, jako na debila, hej, hej. Proč tak na mě všichni koukáte, jako na debila, hej, hej. Když jsem normální, jako vy, jenomže mám vozíček, hej, hej. Jenom mám vozík, jenom mám vozík, jinak jsem normální kluk, kluk, týpek, jsem normální týpek, stejně jako vy. Hej, hej, stejně jako vy, hej, hej, hej. Akorát mám tu nevýhodu, že jsem na vozíku, hej, hej, že nemůžu chodit, hej, hej, hej. Takže buďte rádi, že vůbec chodíte a postavíte se na ty nohy, hej, hej, hej. Co by za to dali děti na vozíku, hej, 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 lidé na vozíku, hej, hej, lidé na vozíčku. Pokud se vám dnešní rádio líbilo, dejte like, samozřejmě, že ho můžete i sdílet.